A takže nazdar bazáry, já vám vítám. Dožujeme. Takže, já vás vítám u dalšího dílu z Peking. Nechci nikam se přihlašovat. A my si dneska ukážeme plavání kompletní. A já už si zase nepamatuju ovládání, takže to bude zajímavý velice. Teď jakoby brat za mě, já asi zvolím Španělsko. A ne, já jsem fanoušek Lachtyho a Merido. Tady rozhodně jako dneska běhat nebudem teda, to rozhodně ne, počkej, no bude, dej mi dobrý. Ale já skoro všechny, ty kromě motýlka, ty tratě plavu taky, takže tak a já jsem zvědavý, jestli si budu pamatovat to ovládání, tyhle, 50 tam nebude obrátka, tyhle, to bude dobrý. Jo. To je ten start byl blbej. Ale já jdu plnej. No to když si ty vejš, to zrekuje hlavně na střední. Už si nemám za kolik jsme tady jezdili, jo. Já vím, že to byly časy jako fakt luxusní. Pojď, dávej. Ne, ty vole, ne. To prvé. Uf, ty vole, zdravě asi nebudu hoří. 2:22:45, no. Tak stříbro. To já si například, že tě nedočkám. No tohle teda není hladký. Hovno, mě připlaval Jamajčan. Co dělí? To snad ne, ty vole. Počkej, ten Jamajčan byl třetí. Belgičan první, dnes nebraný oblavce, tyhle Belgičana snad. Kamarádi, no ale on tam teda byl dřív, to je jen co je pravdy. No nic. Stovka znakem. Jo, docela dobrý start, já jsem se bál hodně na diskli. A teď už je doplný nedlík. Ty vole. To je drtička, to je drtička. Drž. Kurva, já jsem netrefil obrátku. Vím, čím se dělá, ty vole. Musím podívat. Pojď. Pojď. To dáš. Tyhle zlato hoši. Doufám. Takovýhle čas já na kilo životě mít nebudu. Jo! Zlato a ještě si myslím, že jsme posunuli světový rekord, jestli se nepletu. To by se nám asi už ukázalo, škoda, že jsme netrefili tu obrátku, tyhle, to bylo dobrý. Ale takhle jsem v životě já nekoplo nohama kamarádi, tyjo. Tohle takhle netrefit v obrátku debilně, tyjo. Tohle netrefit, kdyby to byl svěťák, tyjo.
tyhle, takhle jako, no, to je nádherný záběr. No, kamarádi, teda nebylo ten Austrálan tam jako na mě dotíral, to je jen poslední chudá kluk, tyhle. Já se podívám, jak si dělá tam brátka, každopádně máme první zlato teda. Ten Belgičan je hustý. Ne, to byl... No to byl, to byl Jamančan, jo. Já mám stranu. Nic. Já se podívám, jak se dělají ty obrátky. Pouzním to tady. Když někde ty varování dekorované. U Litomyšle se včera stala velká tragédie. Na zahradě se v bazénu utopilo rok staré dítě. Příbuzní a pak i záchranáři se ho snažili uživit. Bohužel márně. Více informací má kolega Filip Fultar. Ta tragédie se odehrála včera po 7 hodině večer v jedné malé obci nedaleko Litomyšle. 14-měsíční holčička se ztratila na malou chvíli s dohledem rodičů. Ječkem je obrátka dobře. Po zahradě užela se ukázalo, že ta holčička spadla pod plachtu, kterou byl přikryt zahradní bazén. Našli ji tam až v 5 hodině. Tak jenom na to. Téměř ideální start. Třeba motýlka si v životě neplavala. A teď tohle jde. On mě neposlal v obrátku. Jo, to bude dobrý. Kurva škoda. To bude tahat těžkou štyva. Jo! Jak to, že to nebyl zvětá? To je divný. Ty vole! Takhle málo chybilo rekordu. No dopět, no tak máme druhý za to, no. Co se dá dělat? Utrpěli jsme vítězství. Španěl druhý nebo třetí? Ani na suchu, brácho. Takovýhle záber jsem volil asi jednou. Škoda z tý obrátky, já nám ty obrátky berou ty vole ty rekordy, kurňa. Paráda! To je super takhle ze zora, tyhle, to je super! A hop, tyhle, je to tam vo vteřinu a půl, hoši! Stavka prosa, to je moje nejhorší disciplína, to jsem plával všem všude asi dvakrát. Uf, tyjo, to byl masakr! Policisté zasahovali v jednom z hodnických barů. Dva otevní bratři z
se pustili do trojice mužů, která se zastala bramanky. Blbě start, blbě, blbě! Kdy to plavu já, co si dívej mě. Je to fakt plavu, ale ještě. Je to kvěle dlouhý, hoši! Perfektní ohrádka, jo! Tu udržet, ty to udržet! Dobre. To už si tam křiče, hoši! Kurva! Dej si ho, toho chupojte dáš. Jo, já přijdu pomenovat, ne? Prozores, aspoň že tak. Ale nejsem si jistý, že to bude zlato. Já jsem druhý, fakt, vole. Tak dvě stříbra a dvě zlata, nepletuli se. A už stávám. No jo, tam byl i tuhle ruce, no, ale to asi jdou. Hoši, ale 10 setin jako jo. To je fakt ostrovné brno, ty vole. Ježišmarja, žiju.